Ahoj kamarádi, je to paráda, vidíte, probudit se ráno a vědět, že prázdniny jsou na samém začátku. Na samém začátku je i dnešní Studio Kamarád, které startuje filmem Jak Neználek muzicíroval. Počkám, až v klidu usne a pak zase zasnu. Jo, to bylo taky ucházející. A my jste velmi uspokojivé. Klidně bychom ho mohli nechat ve studiu samotného. Buď na kamarádičky hodný. Jo, papa a odvahu, Schneider. A když povídám, Schneider to je. A teď já vím. Tak papa, Schneider. Papa. A snaž se. A budeme si povídat na téma, co bych měnil, kdybych měnil. Povídat si s námi samozřejmě bude i Apes. A my dneska tu báječnou možnost, však je báječná neděle, měnit mít budeme. Co bys třeba změnil na světě, kdybys měl? Já bych chtěl, aby lidé vynalezli raketu, která by měla daleký dolet. A ta by možná našla na cizích planetách cizí lidstvo. To snad ne. Ano, znalosti žádný, tak je to. To já, kamarádi, než jsem se usadil v tomhle kmenu, já se prokousal, prosím, celou knihovnou. Skrz naskrz, prosím. Blecha. Blecha to je jenom takový skákající nic. Nic a nic. A nic. Co? Červotoč. Co je to červotoč? Žížalka jen obyčejná. Jo, červíček už užlanej. Bez nohej. A bez hlavej. No, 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 snad jsem tolik neřek. Muška jenom zlatá. A tak máme 28. února, svátek má Lumír a my začínáme. Máme nedělní mamku a hodnou. Mankovské sluníčko, sem. Tam. Tak a my ti podržíme ten štrůdl, jo? Tak se snaž, mamko Balcová. Ahoj, startujeme kolmo. A startujeme kolmo, přistáváme s Vysle. Ten byl vaňavý. A kde je ten štrůdl? No, a s rozinkami? Jaroslav Vidlář. Dobrý den. Jana Prachařová. Den. Ivan Anton. Den. Ajka Stránská. Dobrý den. To jsou členové naší televizní loutkoherecké skupiny. Ten úvod jsme si na vás samozřejmě připravili. Věci odemkl a věci odcizil. Takže ta základní chyba byla v tom klíči pod rohožkou. On totiž zkušený zloděj, samozřejmě všechny tyhle ty vymyšlené skrýše dobře zná, stejně dobře jako my. Takže nejlepší je pořádně zamykat a klíč nosit sebou. Víš, Zbyňku, že mám pravdu. No, my už je s bráchou taky nosíme sebou. A jsme rádi, že ten magneťák je zase na svém místě. Čau, mňau, kamarádi! Muf, zdraví, mládi! Haha! Juhláci, nekňubáci asi zaspali, takže vás budu bavit já, muf, muf. A nyní vám předvedu, že každé správné dítě sní jablko hbitě, jako já, haha, sledujte. Je to zdravé. O tom čarování ještě tak docela moc nevíme. A tak víte co? Pozveme si čaroděje z povolání, přímo řekl bych, čarodějskou hvězdu současných dnů, Rumburaka. Oba představitelé se v závěru návštěvy dohodli na dalším rozvoji spolupráce. Tohle to je věta, kterou můžete často slyšet v dospěláckých zprávách nebo číst v novinách dospěláků. A je tam taky slovo, které si budeme teď vysvětlovat. Spolupráce. Já vím, vy si říkáte, to slovo je příliš jednoduché, to my známe, to je přece práce jednoho s druhým. To máte pravdu, ale třeba nevíte, proč je právě spolupráce tak důležitá. Vždyť bez spolupráce byste nepostavili ani pořádného sněhuláka. Raz, dva, raz, dva, raz, dva,
Raz, dva, za mnou, tak stoupněte si do řady. Dobrý den, milé děti, já jsem váš nový takový zvláštní cvičitel, že, který hodně umí cvičit a proto si zacvičíme hezky. Karle, vylez ze skříně, prosím tě, Mařenko, nespolkni žvejkačku. Tak, a teďka já, raz, dva, tři, čtyři, pět. A teďka dopředu, dozadu. No, a teď po mně. Levá, pravá, správně, hezky to dělá. Pěkně kulatá, pěkně zaokrouhlená. Ano, právě dnes, právě v tomto okamžiku, ba co dím, právě v tomto slavnostním okamžiku, začíná sté vydání Studia Kamarád. A tak, prosím, fanfáry. Je hurá, hurá! No jo, to je ono, konečně se můžeme taky rozloučit. Kamarádi, ahoj! A hezký prázdniny, kamarádi, ahoj! Ahoj!